Máme tady nejlepší hráčku Bohemians, Hanu Polákovou. Háňo, jak se líbilo dnešní utkání, atmosféra, bylo to super, hodně lidí. Jo, konečně na nás přišlo hodně lidí, na Chodov stabilně chodí spousta lidí, hala plná, jako atmosféra super. Co bys popřál fanoušku do nového roku přes Vánoce a tak dále? Tak klasika do nového roku, samozřejmě všechno nejlepší a všem florbalovým hráčům ať se daří a hlavně Bohemce ať se daří. A co jsi zpřála ty k Ježíšku, prozradíš nám to? To je tajemství, to ví jenom Ježíšek. Dobře, tak se nechám překvapit. Díky.